Nazdar lidi, zdraví vás Koubas a Nikol u videa z GTA San Andreas Multiplayer. Nikole, řekni ahoj. Ahoj. A připravili jsme vás pro vás taky kratší video, abyste viděli, že nehráme jenom Minecraft, ale že ještě různé hry. My víme, že to je taková starší hra a teďka ale už jdeme na závod, jo? Takže počkej, poprosíme o to. Počet. O počet, ano. Aha, to jsem napsal dobře, umím psát. Tak uvidíme, jestli nám to dá. Tady. Už se kouří, dělej, Francisí. To je hlavní admin, to je server, který se jmenuje GTA City Reálná země. Ano. Dá nám to, myslíš, nebo ne? No, mě říkáš, že jo. A Francis je zakladatel tohle serveru. A je hlavní admin. No, uvidíme. Taky napínavý. No, když tak IPinu budete mít vpravo dole. A uvidí se nám, jestli nám pořaduje, jo, už 9. Jdem na věc, Nikole, jo? Ano, vidím. Bude to závod na runway a pak let. Ano. A jedem! Ne, já jsem jel později. To je nefér. To je tvoje smůla. Na zebře máme až cíl, tudíž ještě chvilku. Tak, ale tím... A rychle vyskočil dobře. Jako Nikol, že jo? Tak, ale letíme. Bude zajímavý, jestli vůbec lítím, že jo? Tak, letím, prosím. Tak, a letíme. To bude takový unavnější možná video, ale nevíme, uvidíme, jestli se vám to bude líbit. Ježišmarja, kaši na to. On mi takhle střílí asi, nebo já nevím. Tohle nebylo zakázané. No, takže nemáme žádný pravidla, to je blbý. Protože ten, co je druhej, má lepší takový. Zaměřovat nemůžu? No. Ještě jsem si mohl dát jiný ty. Zkus jsem to přeletěl. Uvidíme, kdo tento závod vyhraje. Mám místo, stačí vystoupit. Ne, fuck! Oh yeah, zajíždím do hangáru. První. No tak nevím, kdo to vyhrál jako. Já to vyhrál. Proto jsem umřel. Takže lidi, vyhrál jsem to já, protože Nikol skončil v nemocnici. Tudíž je hodně daleko ode mě. Takže tohle byl konec, bude taky trošku kratší video. A uvidí se s váma z Koubas. Ano, teďka krásně letím. Koubas v dalším díle. Odbírejte nás, dávajte like, jestli se vám video líbilo a chcete další video z GTAčka. A zdravím vás Koubas a... Nikol, čau. Nazdár.